Z nahrávky orchestra Mozart s Claudiem. Do 13. května. Kaufland. Přijďte do Palladia v Praze 17. května od 11 hodin. Se ztrácí. On me, you play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You shot me then you. Momentálně je venku nějakých 18 stupňů, což si myslím, že už je docela hezký. Večer to spadne na nějakých 13, přes noc má být. Dneska na rádiu Spin asi úplně všechno, my se vidíme každopádně už zítra, pokračujeme v hudebním víkendu a tak dál. A po mně už se to teď přebírá Mára, takže se určitě máš na co těšit, takže zůstaň tuned, tady s tebou byl Maty a posloucháš Rádio Spin. Spin Radio. Měl stát prsten z kamen. Nech pro paměť národa. A přesně po 4. Nám auto a nebudete-li to... Dým počátek. Tak dále. Stelová. Kde jsme to? Hned ve 20. letech minulého století. Nesmíme ale zapomenout ani na Bratislavu. Ron na motorce? Igen, Aleš a Balatonra megy. Aha! No tak to bude jízda. Zuřivý reportér Rádia Impuls jede motorkou. Každá vteřina dá dotaci opravdům po babičce vám zajistí kompletně na klíč. Získejte až 1,5 milionu.